to musí dívat ten tvůj? To je Betinka. To taky. To je Betinka. Marko, je to vrát? A to nejde za. Já to dám princezko. Narazím. A druhá. Já to prostě neumím. Já jsem to dělal včera 2 rukama. Já to si taky dělá 2, to nejde. Jednou. Ale já ho nechci tahat. Děláš stejně pravou. Můžete mi to ukázat. To dělá tou vnější rukou. Tak jo, ale... Ale jsou lidi, co to dělají vnější. Tak, můžeš tak, když už to děláš. To mě nenápadně. Víš? A nahoru? Když půjdem teda na pojď. Je to praxe? Já chudeře ubližuju. No, řekli, že ji ubližuje. Ona ti to vrátí. Ona nemůže vnímat, že je zároveň. On tě pak pokope, buď klid. Vidíte to? Ráda. Já hledím. Ale to znamená. Koňu! Pozor. Co to je? Nevydrželej.